Čau lidi, končím s TikTokem, jak už asi někdo ví, tak jsem momentálně v léčebně, ale není to léčebna jako taková, je to centrum duševního zdraví. A proč jsem tady skončil? Já jsem se psychicky zhroutil, bylo toho na mě moc. Sociální sítě, děti, red face, nebral jsem léky, užíval jsem kratom, užíval jsem HHC na spaní, úplně mi to rozbohodilo psychiku, které mi diagnostikovali generalizovanou úzkostnou poruchu. Beru teďka na to antidepresiva, je mi mnohem líp, lidi i říkají, že vypadám líp, že žeru tady jídla, teplý jídlo máme vlastně i večer, teplou večeři. Teplý oběd, můžete si vybrat ze dvou jídel, vaří tady dost, přibírám tady jako, jo, a vlastně končím se sociálníma sítěma, budu jenom na Instagramu, nebudu natáčet už na TikTok, nebudu natáčet na YouTube, vysávalo to ze mě energie, všem jsem pomáhal, jenom jsem šel hloubš a hloubš, prostě lidi, jako pomáhal jsem lidem, ale v podstatě nikdo nepomáhal mě, jenom moje nejbližší přátelé. Jo, třeba jako Terka, která mi hlídala děti, moje maminka, která má teďka moje děti, změním úplně svůj život. Teďka mě pustí, byl jsem teďka na velké vizitě, vypadám prý mnohem lépe, cítím se mnohem lépe, po víkendu jdu domů, takže myslím si, že do středy mě pustí. Je to tady nádherný, nemůže se tady natáčet, fotit nic, je to tady prostě jak kdybych byl někde na wellnessu. Včera jsem byl v bazénu, v sauně, chodím tady bouchat do pytle, jo, prostě jsou tady společenské místnosti, na každém pokoji je televize, je tady Netflix, všechno prostě, jak nějaký hotel. Jo, budou tady pak všechny oddělení placený. Je to vlastně v Berouně, jedno oddělení už tady placený je. A je to prý nejlepší léčebna v uvozovkách ve střední Evropě. Jo, takže tak. Dřív jsem byl třeba v Dobřanech a to se vůbec nedá srovnávat. Tam vás šikanujou prostě. Spíš vás to ještě víc zničí. Tady furt za vámi běhají sestřičky, je vám dobře, co potřebujete, pacienti prostě normální. Kdybych tady byl jako člověk, jako kdybych byl feťák nebo alkoholik, tak mě odvezou do Dobřan nebo do Bohnic na nějakou léčbu, jo. Ale tady jsem jenom, tady lidi můžou být maximálně měsíc, jenomže jsem se psychicky zhroutil. Vlastně začalo to tak, že jsem prostě šel ke dnu a ke dnu a už jsem to nějak nedával, chtěl jsem si upřímně ublížit. A kouknul jsem se na moje dvě krásné děti a řekl jsem, tohle prostě nemůžu jim udělat v životě, jo. Takže jsem napsal svojí mamince, že mi je zle, ať mě odveze k psychiatrovi. A myslel jsem, že mi napíše jenom nějaký léky. A ten mě prostě viděl, takhle jsem tam přišel úplně vyklepaný, takhle vyhublej, jo. A ten mi říkal, tohle to je na hospitalizaci. A vlastně mámě říkal, máma říká, ale co budu já teďka dělat sama s dětma? A ten doktor, to je jako kdyby si ten kluk teďka zlomil nohu, jakože já, jo, ten kluk je na tom strašně zle, potřebuje se hospitalizovat, jo, vidíte, podívejte se na něj, jak vypadá, jo, takže tak, je mi mnohem lépe, lidi, končím s TikTokem, jenom to ze mě vysávalo energii, třeba se tady ještě někdy uvidíme, ale prostě teďka budu mít úplně jiný starosti, jiný záležitosti, budu se věnovat naplno dětem. Jediný, co budu, tak budu pokračovat s hudbou, budu dělat hudbu, která mě naplňuje, která mě baví a budu na tom Instagramu. A děkuji všem za podporu, vlastně lidi, kteří mě mají i na Instagramu, tak to všechno ví. Dávám tam příběhy, co se tady děje, neděje, co tady děláme. Dokonce mi povolal i notebook, když jsem jakoby před nima, jako před těma doktorama tam v té místnosti, protože tady nemůžete mít kabely tohle. Jo, tady normálně máte i USB-Cčko. Já tady mám takovýhle kabel, musíte mít třeba jenom takhle krátký kabel, ať byste se na tom nemohli samozřejmě oběsit a takovýhle věci, jo, takže tady můžu mít telefon v podstatě neustále, je to tady super, děkuju moc. Beroun Centrum duševního zdraví, nejlepší léčebna, prostě co jsem poznal. Strašně mě tady pomohlo, je mi tady strašně dobře, jsou tady fajn lidi, jo, se mnou byl na pokoji. To bych asi říkat neměl, ale je to dost známá celebrita. A nemyslím tím TikTok nebo YouTube, myslím tím zpěvák, ale nebudu říkat kdo. Vy to možná najdete v bulváru a kdo sledoval můj Instagram, tak viděl tam někdo s ním fotku, tady ležel teďka, dneska odšel domů. Takže tak, jo, taky mi hodně Roman zvedl náladu. Takže tak, no, jo, prostě je mi mnohem lépe a děkuju všem za podporu. Jediný co,
Tak píšou mi manažeři, píšou mi trenéři, jestli chci další zápas v Red Face. Já tady pro sebe něco dělám, cvičím tady, jak to znáte z léčeben, každý ráno rozcvička, pak tady máme pytel, můžu si kdykoliv vzít rukavice, takže tam chodím bouchat do pytle, prostě baví mě to. Zároveň jsem se tady asi trochu zabouchnul, nebudu lhát, takže tak, jsou tady nějaký vzájemné sympatie a včera si nás odvedli na pokoj, na takový jeden do jedné místnosti, doktor nás docela zjebal, že se tady nemůžeme ani objímat a takovéhle věci, jo, ale nevidím v tom nic velkého, asi jenom prostě nevím, co bude venku, jo, ta holčina tady zůstane asi dál. Deal, je to učitelka vlastně, která dělá ve školce, učí děti, ne moje, jako je odsaď kousek, tady můžou být lidi jenom z okresu Beroun, myslím, takže tak. Díky všem za podporu, mějte se hezky a můžete mi napsat třeba něco do komentáře a jestli mi napíšete nějaký hejty, seru na to, jo, to mi nepomůže asi tak, jo. Já jsem se s váma chtěl jenom rozloučit, bylo to tady s váma krásný ty 2, 3 roky, jo. Včera mi zase někdo psal, že ty videa se pouští na školách a tady to, bylo to prostě super, ale není tohle můj cíl. Můj cíl je věnovat se dětem, najít si okamžitě práce, hned jak odsaď vylezu, udělat si papíry na auto a začít žít normální život. Mějte se hezky.